Kamo, tady musí být nějaký něco. Nějaký neviditelný něco. Ta mapa je totiž tu celé. What? Cože? My jsme trpaslíci, kámo. Co? My jsme trpaslíci. No, tady máš koláč. Tak to je top, kámo, cože? Čus, já jsem dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu společně s Bozim, padlavý na mě! Ahoj kamarádi! Ano, přesně tak. By the way, kdybyste se divili, kde je farmář. Já jsem se taky divil, toto je prý Robloxová postavička. To je Robloxová postavička, když už Roblox nehraju, tak zase hraju Minecraft. Já to nechápu prostě, je what? No, nechápu. Nicméně lidi, toto je zase dneska další Mirage Escape mapa, která se jmenuje Witch, což je taková mapa pro dva hráče, tak jsem si říkal, že nebylo by to špatný. A budeme dneska teda utíkat zase od nějaký ježibaby, takže to bude docela zajímavý. A minule jsme utíkali z toho divadla, pokud se nemýlím. A dneska teda budeme utíkat od nějaký teda ježibaba, což už bude zajímavý v tom, že tam teda fakt budeme dva, takže Bozi, doufám, že se budeš snažit, jo? Ježibaba z Mrazíka? Ano. Ivan? Ano. No, nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit a chcete pokračování těch escape map, tak určitě nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba například, já nevím, 800 lajků, bude to vážně super. A jdeme se do toho dát. Oh yeah, takže dáme play. Woo! Mirage Maps. Kámo, jak to je, ne? Oh! Tak jo, jsme tady. Leave the cave. Máme to tady opustit. Aká teda nevím kudy ještě je. Půjdeš tudy, tady prostě do... No tam ne. Co to tady je? Don't throw boulders. What? Aha! Takže my jsme to tam měli hodit. Já jsem dobrý! Počkej, jaká... Počkej. Co je tady tohle, ještě nějaký otazníky? Oh, čestka. Button? Co s tím buttonem? Aktivátor. A na co, že se dává? Podle mě tady na tohle. No, nevím, se podívej, tam stačí se podívat na to. A tam se dá... Can be placed on quads PR. Dobře. Co to? Oh, what? Lol. Cože, kámo? Kámo. Takže, OK. Tady waterfall. Tak to, ne, tak to je, mě se hrozně líbí, jak to kámo takhle propracovali. Danger, to je fakt mega. Danger, bacha. Danger. Neděj ze sebe kripla, ještě i člověk seš. Ale já mluvím seriózně. Bože můj. Ne, dobře, budeme se chovat už lidí normálně. Tady je nějaký tanker. Bože můj. Počkej, nějaký pressure plate. A bat appeared. Yeah. A zmizela. Jo, tak počkej. Možná něco se ti objeví. Pojď sem, vlez na to. Na co? Uvidíme, co se objeví. Jo! Fakt, že jo, kámo, tady se objevila cesta. Já tady vlezu sem. No, dobrý, pojď za mnou. No, asi nemůžu, ne? Nebo... Pojď, má zmizí, ale tady je další pressure plate, já ti ho asi jasný, zapnu. Jasný. A jo, by to fungovat. A tady jsem si vypnul ten auto jump. Čus. A tam... Hej! Tam máš asi něco, počkej, zapni mi to. Tady vidím to díra. Nějaký pressure plate tam prostě musí být. Jo, tady je. Oh, nice. Good. Co tady? Tady pojď. Ukáž, kam jdem? Tady každý musí najít jeden pressure plate, tady takhle. Tam na druhou až stranu. Až tak, počkej, aha. Mhm, dobře no, pěkně. Mhm, nádhera, pěkně vedali. Krása. Mhm, ještě jednou. Co tam? Jo, jdem tam. Enter the hut. Oh, Jabba. Kámo, žebřík. Kámo, wow. Co to? Slyšíš to? Jo. Koláč. Oh no, that's my pie, and not, ona, my že jsme jí ukradli ten nějaký koláč, takže ona nás začarovala. Nevím, o čem to mluví. What? Tak to je já, mega. Já, ty jsi to ukradl. Nej, co já, ne, najmem si to, já to nechci. Dobře, jdem utíkat teda od týbičky, ale nevím jak. Hej, počkej, tady máme nějaký 415. Jo, hele, máme najít nějaký jukeboxy, teda... Tady máme 415 napsáno, there's something on this monkey. Hele, to jsem našel. Co máš? Má to nějaký číslo? No má to, no jako ono ti to, hele, vidíš, dáš to sem a potřebuji ještě dva. Hledej. Okej, okay, počkej, tady je nějaká čestka. Mám druhej. Wow, okej. Okay, já vím, peníze nahoru... dělá. A já, třetí, ne, nemám ještě. Počkej, dej nahoře, tam je napsáno, že něco úplně je nahoře. No, hele, mám třetí. Počkej, co je tady?
Hele, mám to už. Kámo, tady se můžu kam dostat, čum, kde jsem? Aha, hele, já už to tady mám, 1, 2, 3, tak nevím. Ale nic se neděje, wow, tam to nemůžu. Počkej, a neodemklo se ti tam něco? Čekej, to je zase něco pro dva, hele, tady nějaký žebřík, tak počkej. Já mám tohleto, musíme wow. Přemýšlet. Teď to je fakt zajímavý, teď, nic jsem tady jako nenašel, ale dostat se odsud taky nemůžu, takže musíš něco udělat, hele. Hele, já se snažím, já jsem tam dal všechny ty CDčka. Já to risknu, já půjdu prostě dál. On mi to stejně nic neubírá. Schválně, no. Kam až se budu moc dostat, podle já můžu jít až do... Nedru. Wow. A, music disk! Jo? Poslední, ale nevím, no. Jak se mám odsud dostat, já musel se zpátky. Já tady mám všichni tři. Já mám ještě jeden. Co je to 4, 1, 5? Já vím co, kámo, tady budou různý ty music disky. A ty musíš dát to číslo tady právě na těch music diskách, aby bylo 4, 1, 5. Na 100%. Aha, jo, jasný, chápu. Na 100%, tady to je nějaký jiný music disk, tak počkej, já ti to dám. Akorát nevím, jak se mám odsud dostat. Na, vem si jo. Kde seš, jo. Asi jakhle? Možná tady nějak přeskočím. Jo, no, tam to je jednoduchý parkour, to ty nezvládáš. Dívej se, jak to dám na první pokus, sleduj. Sleduj. To vidím. Tak jo, čau. OK, tak ne, no, počkej. Ha, 4, 1, 5. Pětku mám, jo. Dobře, takže ta pětka bude tady. Hele, Vendale, dívej se, tady je žebřík, tak tady taky něco bude. Tady takhle, ale musíme se tam nějak dostat. Hele, podle mě tady, takhle, je parkour. No jasně, že je, sleduj, dívej, takhle, jdeš nahoru. Počkej. Dobre, jasně, že je, tady je button. Oh. Další button. Co to bylo? Tady se objevují na tom buttony. Tady na další. Aha. Na té hoře, už jsem stisknul 3. Hora, hřib. Počkej. Ještě jeden button někde, tady je. Nice, čestka. Něco s čestkou. Nahoře? Hele, nějaká... se to bylo. Někde tady se objevila čestka. Hele, mám. Co to je? 4. Ah, nice. A já mám 1, že jo? No, tak to tam dej. A máme to. Nice. Ty jsi to what? Ty schody? Oh, jak tady vyjeli, pojď ze zdola? Ty jsi to prostě nemohl trefit. Ne, nemohl. Hele, počkej, co je tady? Co je tady, jaký? Look for missing glass. Ahoj. Dali za tebou, tady. Aha. Jsem čupič. Oh, potřebuji kytku. Co tam máš? Potřebuji fialovou kytku. To je květináč. Fialovou kytku, dobře no. Tady to ukazujeme na cedulce fialovou kytku. Jak se podívo. No a jak se mám dostat k nějaký ty kytce, to mi řekni. No tam jak jdeš, podle mě. Počkej, ne, to musíme někde najít jinde. Počkej, co je tohleto? Tady dole jsou kytky. To nemůžeš rozbít, no. To je čestka? No tak nic, okej. Okay. To je prázdná už. Kámo, tady je průchod nějaký, ale... Počkej, dá se tady nějak projít něco? Aha. Tady nic, akorát hořím. Hledáš je takhle, no, ale jako... Ale počkej, co je tady? Tím to potom můžeme prohodit, ne? Já nevím, kámo, mohl by tady být, nic tady nevidím, no. Klikám, no. Tady tudy určitě ne. No je to vážně divný, hej. Tady jako. Tam jsme byli, no. A kytka. Fakt? Tady jsi nebyl, tady byla kytka. What the fuck? A jo? Lol. Tam jsem nebyl, no. Tak jo, dej to tam, schválně jsem zvedal, co to udělá. Počkej, se to ještě podívat semhle. Ježišmarja, hořím. Kam? Hořím. Dej to do květináče. To je tady, aha. Štvek, hořím už. Dej to do květináče. Dej tam to tam, dokud nepřestanu hořet. A few moments later. Later. 75 years later. Hurá! Jde tam. Vzadu se to vremklo! Nice! Jo. No teď tam, co jsme měli, tam, co jsme byli, tak tam půjdeme teďko, no super. OK, tak co tady? Tady nic, tudy můžeme někam. Okay. OK. Kamo, tady musí být nějaký něco. Nějaký neviditelný něco. Ta mapa je totiž to celé... What? Cože? Oh, my
jsme trpaslíci, kámo. Co? My jsme trpaslíci. No, tady máš koláč. Tak to je top, kámo, cože? My jsme trpajzlíci. Creeper. Ne. Ne. Kat, počkej. Jak se máme přetvořit na creepera? What? My jsme creepři. Sneak to cause an explosion. Hele, sneak. A jo. What? Hele. Bad transformation. Cože? Ok, počkej. What? Ne, počkej, ty jsi na to pravým kliknul, znova. Silverfish, creeper, bat. Ale lítat nemůžem. Jo, sneak to fly. Oh, to ne, ne. Oh, kámo. To si děláš se jenom nahoru, pojď, kámo, ej. To je. Co se vodomklo teď? Passage has opened, tak jo, jdem zpátky. Haha, tady něco. Nice. Wow. OK. Aha. Neříkej mi, že to bude nějaký boss battle pass s tou čarodějnicí. Já nevím. Možná jo. Dobře, no, tlačítka, tak uvidíme. Tlačítka. Jo. Mhm. To někde budou určitě. Tady je tlačítko? Jo. No ale z to vypadá super, hej. Je to luxusní mapa. Aha. Možná jestli... Jo, stoupí na to. Jo. Čiž, ještě ne. Jo. What the f... Ne. Musí jo, tam být to oko. The free eyes. Ještě tady jeden. Check the chest. No tamhle ta čestka? Jo, co tahle. Bylo tam oko. Jo? To se vybral, jo, bylo tady oko. Aha. OK, co máme tady? End Essence se to jmenuje. Wow. To je parkour, okay. To uděláš asi ty. Jo, okay. Dobře, já jdu asi dál. Co je tady tohoto? No. Aha, to vidím. Tohle je taky hustý, jak to tady je udělaný, kámo, wow. Hele, Nether Essence. Jo, kámo, pojď tady k tomuhle. Tady je napsaný... Kam? Jo, pět kámo, potřebujeme pět ingrediencí. Počkej, já to tam musím hodit, sleduj. No. Hele, Essence 1, teď End a teď ty biomy, desert. A další věci, potřebujeme pět ingrediencí a pět biomů. Máme dvě ingredience a jeden biom. Takže hledej. Dva biomy ne, máme tu poušť, ne, máme... A end jako... ne. Ne, ne, end to byla ta esence. Aha. Dvě esence a jeden biom, ten desert. Hele, tady je to nějaký prohrabaný, dívej. Já vím, super, jak koukal, jsem si říkal, co to je. Tady dole ve prostřed mám led. A to nice. Je... Potion ingredient, máme to i to esence jedna. Tak jo, hodím to do toho. OK, nice. A ještě něco tady musí být. Kámo, já vůbec nic nemůžu najít. Hele, čudlík. Kde? Kde seš? Tamhle. Stalo? Tady u toho waterfallu. Zmášel jsem tam čudlík zezadu. Tady další. Hele, tady česka. Hele. Natur. Wow. Schválně zkus to, jestli se něco stane. O. Jo, o. Kámo. Aha. Na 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 na. To je v klidu. Nahoře, máme lahvičku. Jo, lahvička. S Withers Potion. Pito, já mám taky. OK, to. Tamhle nahoru, tamhle. Jo, já jsem myslel, že právě tudy jsme přišli, sorry. Jo, tudy. Jdem tam. Escape successful! Kámo, hej, to byla super mapa. Lol, GG. Mně se hrozně tyhle ty mapy s tím, že můžeš takhle jakoby, třeba od někoho třeba utíkat, ale ještě to takhle propracovaný. Je to úplně... Co je tohle za bod? To je fakt super. To je terakota, to je jako clay prostě. Aha. Ty kráso, super. Lidi, já myslím, že toto je asi všechno pro tohle videjko. A že se to celkem dost dobře podařilo. Pokud si to myslíte taky, tak určitě hoďte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, zase příště. Tak jo, čus. Čau.